Tentokrát uvidíte cíl Země, pozorování na ruské vojenské základně. Je to místo, kde je možné vidět UFO a jiné podobné věci docela často. Jako například důkazy o tříprstých zvířatech. Neznámý objekt havaroval na vzdáleném kopci v Rusku. Ta koule byla červená, letěla rovně a pak se najednou zřítila. Mohutný výbuch na Sibiři. Vláda říká, že to byl meteorit, ale vědci tvrdí, že to bylo něco jiného. Je možné, že je to loď z jiné planety. Zmutovalo to tam. Všechny předměty v epicentru byly vystavené malé radiaci. Zvláštní světla se vznášejí nad Montrealem. Viděli je stovky svědků. Viděl jsem tu věc. Viděl. Nevypadalo to jako předmět. Byla jsem ohromená. Není proto jiné slovo. Stovky UFO, které viděli tisíce lidí v Mexico City. 17 lidí to zachytilo na kameru. To se ještě v historii ufologie nestalo. A setkání ve vesmíru, o kterých nám řekli astronauté a kosmonauté. Něco mimozemského navštívilo Zemi. Vzácná nahrávka z hluku UFO. Je tam zvuk něčeho, co vypadá jako mrač na malých předmětů. A údajné setkání s UFO, které neviděl pouze jeden svědek, ale 62 lidí. Ty oči a obličej, vypadalo to hrozně. Chtějí, aby lidé věděli, že této planetě ubližují. A celé vám to shrneme v jedné reportáži. Tady, v nevysvětlitelných záhadách. Cíl Země. Zone Reality uvádí nevysvětlitelné záhady. Experti věří tomu, že UFO nás navštěvuje už několik staletí. Zprávy říkají, že nejvíce je toho okolo vojenských základen. Opravář v Anglii také viděl několik létajících objektů a teď se objevily i v Rusku. Studie případu. Pozorování ruské armády. Je to místo, kde je možné vidět UFO a jiné podobné věci docela často. Vladivostok je domov ruské nukleární flotily. Ufologové se domnívají, že někdo nebo něco monitoruje nukleární zbraně ze zhora. Tohle to je panoramatická fotka Vladivostoku. Za bílého dne najednou lidé uviděli záblesk na obloze a tato svítící koule rostla. Jeden z kolem jdoucích měl fotoaparát a prostě to vyfotil. Také tato fotka je zvláštní. Zdá se, že je to stopa po třech prstech. Stopy, které tu zanechali tyto zvláštní bytosti, se našly na dobře střežených stanovištích vojenských jednotek. Tady se nachází radioaktivní odpad z Ruska. U Dalnagorsku narazil předmět do kopce. Je to známé jako Kota 611. Ta koule byla červená, letěla rovně a pak se najednou zřítila. Viděl jsem letět ohnivý balón a pak spadl na tento pahorek. Pak vypukl požár, který hořel asi hodinu. Něco tam hořelo. Mohl to být meteorit. Ale meteority nespůsobují požáry. Když jsem vyšplhal na kopec, byl hluboký sníh, ale jedno místo na něm udělalo dojem. Nebyl tam žádný sníh, prostě se vypařil. Viděl jsem zbytky ohořelého stromu a zbytky kovové koule. Obdržel úlomky zvláštního ohořelého kovu z tohoto kopce. Tyto vzorky byly analyzovány v nejvyspělejších laboratořích. Ať už tam zůstalo cokoliv, mělo to velmi neobvyklé vlastnosti. V té změti bylo něco zajímavého. Byla to vlákna a uvnitř těch vláken byly krystaly. Ale k čemu byly, zůstává záhadou. To je opravdová záhada. Nejlepší vědci Ruska stále studují tento kus kovu. Jejich akademie vědců na tom stále pracuje. Na rozdíl od Spojených států je v Rusku studium UFO povoleno.
Tady vám lidé řeknou, že nemůžete studovat UFO, protože neexistují důkazy. To je nesmysl a Rusové se to snaží dokázat. Jejich Akademie věd, což je nejrespektovanější vědecká organizace, studuje UFO už desetiletí. Dělají to, co by vědci měli dělat. Berou vzorky, dělají experimenty, vrtají do země, hledají radiaci a přišli s úžasnými výsledky. A někteří lidé se domnívají, že tyto výsledky mohou změnit náš pohled na vědu a naše místo ve vesmíru. Docela dobře by to mohly být důkazy o mimozemském původu. Byly tam slitiny, které nemohly hned identifikovat, vzácné kovy v kombinacích, které nelze na Zemi najít v přírodní formě. To všechno tam bylo. Tady vidíme výsledky ze spektrometru. Nejdůležitější je prvek prometeum. Ten prvek je umělý a na Zemi se nevyskytuje. Vědci udělali test, aby zjistili, jestli toto místo mělo nějaké dlouhodobé účinky na lidi. U té skupiny, která šla ke kótě 611, byl pozměněn počet červených krvinek. Také vzrostl počet jiných prvků v krvi. Nevím, co to znamená, ale myslím si, že zde havaroval mimozemský stroj nebo loď. Jinak si to nedovedu vysvětlit. Zatímco někteří američtí vědci jsou k otázkám UFO hluší, Rusové dělají pokroky. Jsem rád, že někdo šel k té kótě 611 a přinesl nějaké informace, protože ty výšiny, kterých s těmito informacemi můžeme dosáhnout, nedovedeme si je představit. V Tungusku spadl v roce 1908 velký předmět. Síla výbuchu byla 2000x větší než síla atomové bomby v Hirošimě. Tungusko ovlivňuje celý svět a celé lidstvo. Moje názory jsou založené na faktech, která jsem obdržel z prací na tunguském problému. Když kometa Shoemaker-Levy narazila do Jupitera, zanechala za sebou obrovský kráter, ale v Tungusku zanechal meteorit pouze ožehlou zem. Jsem velkým zastáncem teorie komety a myslím, že neexistuje důkaz, který by to vyvrátil. Kolešnikov studoval účinky té exploze. Je možné, že všechny předměty v epicentru byly vystaveny malé dávce radiace. Taková radiace je výsledkem atomového výbuchu. Někteří vědci se domnívají, že výbuch v Tungusku způsobilo UFO, které bylo poháněno nukleárně. Toto jsou exkluzivní záběry americké televize, která jako jediná jela do této oblasti a natočila místo výbuchu. Tento kámen sem dala jedna z prvních expedic v roce 1928. Voronov získal svědectví od lidí, kteří viděli to, co by mohla být kosmická loď. Loď, která narazila do země. Jeden svědek mi řekl, že jel na koni, když uslyšel něco, co znělo jako výstřel z děla. Když se podíval na oblohu, uviděl něco, co vypadalo jako zářící slunce. Začalo to padat k horizontu a trvalo to asi 15 až 20 sekund. Na tom objektu bylo mnoho výbuchů a skončilo to jedním mohutným výbuchem. Ta exploze byla tak silná, že smetla toho muže i koně na zem. Duchovní vůdce a šaman také viděl ten výbuch. Viděl, jak něco vylétá ze středu toho výbuchu a prská okolo sebe. A pak to letělo přímo nad jeho hlavou. Byl to nějaký únikový modul, který přežil ten výbuch? Nebo co to bylo? Nejdříve jsme našli malé úlomky, které byly zakopány v zemi, ale na povrchu nezůstalo nic. Všechny stromy se zhroutily a po mnoho let bylo všechno pod zemí. Chemici tyto vzorky analyzovali a zjistili, že jsou pokryté směsí silikonu, která se na zemi používá v tepelných štítech. Je možné, že je to loď z jiné planety. Loď, která byla pokrytá silikonem a my jsme našli tlustou krustu, která ji chránila před teplem z hvězd. Nejzajímavější objev byl uvnitř jednoho z úlomků.
Vzal jsem si pinzetu a vyjmul ten předmět. Tady je. Byl obkropen krystalem, průhlednými a neprůhlednými částicemi. Když Lavbin analyzoval kus toho kovu, zjistil, že se neshoduje s žádným kovem na Zemi. Experti věří, že toto potvrzuje jejich teorii, že mimozemská loď ztroskotala v Tungusku. Můžeme doufat, že se dočkáme vysvětlení Tunguska pomocí normálních vědeckých metod? Obávám se, že to nepůjde vysvětlit bez nekonvenčních metod. Dále uvidíte, svědkové v Montrealu vidí zvláštní světla na obloze. Vyšla jsem ven a uviděla světla. Byla jsem vyděšená, protože jsem nevěděla, co to je. Stovky lidí natočili zvláštní letadlo nad Mexico City. Viděli jsme úkazy z nebes, které byly nevysvětlitelné. Všiml jsem si, že jsou tam zvláštní světla. Viděli jsme zvláštní světla. A stovky lidí něco viděli během celestinské slavnosti. Diskovitá loď se snesla nad město a vznášela se tam asi 30 minut. A během rutinní vesmírné mise se astronautovi dostalo zvláštního doprovodu. Sledovalo nás to půlku naší dráhy. Vyfotografovali jsme to a ukázalo se, že to bylo 23 až 28 metrů od nás. Astronaut Musgrave viděl podobný objekt. Bylo to jako gumové a dlouho nás to sledovalo. Svědci na druhé straně Země tvrdí, že viděli vzácné UFO jménem Perlový náhrdel. Ten původní objekt se skládal se z hlubku menších objektů. Co se doopravdy stalo 62 dětem v Africe? Zažili velmi silné setkání s těmito bytostmi. Nikdy jsem nic takového neviděla. A dáme vám konečnou odpověď na vaše otázky. Zůstaňte s námi u nevysvětlitelných záhad. Nevysvětlitelné záhady. Cíl Země. Montreal, Kanada. Viděl jsem tu věc. Nevypadalo to jako předmět. Byla jsem ohromená. Není proto jiné slovo. Bylo to něco jako světelná tuška. Bylo to zelené a vypadalo to divně. Jedno z největších zjevení v historii. Zákazníci hotelu St. Bonaventure tvrdí, že ze střešního bazénu viděli létající plavidlo. Vyšla jsem ven a uviděla světla. Byla jsem vystrašená, protože jsem nevěděla, co to je. Tak jsem šla dovnitř a řekla někomu, aby mě štípl, protože jsem nevěřila tomu, co vidím. Svědci tvrdí, že UFO letalo 3 hodiny za závěsem mlhy. Moje první reakce, když jsem řídil, byla, že je to asi nějaké propagační číslo na nadcházející olympijský stadion, nebo že je to nějaká hra. Viděla jsem 8 nebo 7 světel ve tvaru vejce. Kroužili kolem dokola. Dokonce jsem slyšel ten zvuk, co to vydávalo. Bylo to docela konkrétní. Byl to konkrétní zvuk. Ať jsem šla kamkoliv, vždycky to bylo nade mnou. Byl jsem zmatený, ale nikdy jsem si nemyslel, že vidím UFO, nebo že to přilétlo Bůh ví odkud. Nevím. Do médií volali stovky lidí a reportér místních novin odjel do San Bonaventure. Myslím, že jsem viděl světla, ale nedokážu říci, co to bylo. Opravdu ne. Někteří lidé se domnívají, že světla ze stavby vytvářejí odraz na obloze. Potom, co na stavbě zhasly světla, světla na obloze zůstala. Takže bylo jasné, že to není žádný odraz. Konstable Moran kontaktoval letiště a armádu, aby potvrdili, že vidí objekt na radaru. Za svoji kariéru jsem viděl od každého trochu, ale nikdy jsem se nesetkal s něčím podobným. Nezmizelo to rychle. Pomalu se to ztrácelo. Velmi pomalu.
Další den otiskli noviny Bellivého článek a fotku UFO. Když chtěl Gynet od policie více informací, ignorovali ho. Jedna z velmi důležitých věcí na tomto jevu je velké množství věrohodných svědků, kteří později nakreslili obrázky toho, co viděli. A všichni viděli skoro to samé. A proč je to tak významné? Protože to říká, že to není halucinace. Heinz a Gynet prozkoumali negativ té fotky a byli šokováni. Mluvíme tady o předmětu, který není odrazem a není výtvorem člověka, to rozhodně ne. Nedaleká vojenská základna utrpěla té noci výpadek proudu. Na té základně vypadlo napětí 12 000 voltů. To mi přijde zajímavé. Počítačová analýza ukázala, že ten předmět byl téměř 2 kilometry dlouhý. Poslali tuto informaci 50 organizacím, ale ani jedna neodpověděla. To je velmi důležité. Velký objekt se může vznášet nad Montrealem, nad významnou metropolí Severní Ameriky, vidí ho stovky lidí, nakreslí obrázky, pořídí fotky a neexistuje na to jediná oficiální reakce. To mě opravdu fascinuje. Bylo to něco výjimečného. Měl jsem pocit, že to není odtud, že je to jiné. Mám zkušenosti jako policista a nemohu říci, jaký byl původ těchto světel. Ale ti, kteří to viděli, jim byli silně ovlivněni. Budu si to pamatovat na dosmrti, to je jisté. Prodělala jsem už hodně rozhovorů, každý se mě na něco ptá a lidé mě poznávají na ulici. To mi změnilo život. Naprosto. Vím, že jsem viděl něco jako předmět. Souhlasí to s popisy, které poskytli i další lidé a nikdy na to nezapomenu. Dále uvidíte nezvyklé množství UFO, které natočili v Mexico City. 17 lidí to zachytilo na kameru. To se ještě v historii ufologie nestalo. Vědci jsou šokováni tím, co vidí. Viděli jsme úkazy z nebes, které byly nevysvětlitelné. Světla, která nemohla být ani hvězdy, ani letadlo. A ruský astronaut narazí na něco, co by mohlo být vesmírnou lodí. Sledovalo nás to půlku naší dráhy. Některá místa měla výstupky jako malá křídla. Kosmický veterán vidí něco venku. Viděl jsem hada. 2 nebo 2,5 metru dlouhého. Úžasné jevy v Jižní Koreji a Mexiku známe jako perlový náhrdelník. Každá koule se zdála mít 30 metrů v průměru. Byla ve výšce 3 kilometrů a pohybovala se rychlostí 1100 až 1400 kilometrů za hodinu. Děti v Africe tvrdí, že potkali něco, co jim změnilo životy. Bylo to stříbrné a kruh okolo byl červený. Měli takovéhle oči a dívali se na nás. A nakonec nabídneme detailní shrnutí. Nevysvětlitelné záhady. Cíl Země. Mexico City je místem, kde se UFO objevuje často. Už se o tom dokonce učí i na školách. Jsou tam také tvary diamantu, červené barvy. Zajdou za horu a pak zmizí. Šli jsme k mé švagrové. Říkala jsem si, že se dívám na mrak. Pak jsem uviděla žluté světlo, které se k nám blížilo. Přímo k nám. Univerzita El Grupo Sol, která má velmi ceněné počítačové oddělení, analyzovala nahrávky. Moc jsem tomu nevěřil. Myslel jsem si, že většina těch videí je prostě falešných. Ale když Kvazeda a jeho tým studovali ty nahrávky, zjistili, že to nejsou normální letadla a že ty nahrávky jsou ovšem pravé. V tu chvíli jsme už byli skeptičtí. Řekli jsme si, pojďme využít toho, co víme a hledat pravdu sami. Pak se za nás postavila univerzita. Studenti se chtěli zapsat do semináře UFO. Ve skutečnosti existuje hodně fotek a nahrávek, které vás nutí si myslet, že tam něco prostě je.
Rozhodl jsem se udělat terénní průzkum se studenty a profesory. Začali jsme na nebi vidět nevysvětlitelné úkazy. Všiml jsem si toho, že jsou tam zvláštní věci. Viděli jsme světla, zvláštní světla. Světla, která nemohla být ani hvězdy, ani letadlo. Studenti a učitelé El Grupo Sol doufali, že najdou důkaz mimozemské lodě. Strašně bych chtěl mít v ruce nejvyspělejší technologie, nejvyspělejší zdroje, prostě nejvíce informací. To vše je pro nás velmi zajímavé. Pokud opravdu existují, měli bychom být schopni navázat kontakt. Dobré je, že tohle by mělo na lidstvo pozitivní vliv. Vědci předpověděli, že zatmění slunce bude v Mexiku. Tisíce lidí si to natáčí na video, ale natočili ještě něco, co neočekávali. Přesně ve chvíli úplného zatmění slunce se nad městem objevilo kruhové plavidlo a vznášelo se tam asi 30 minut. 17 lidí to zachytilo na kameru. To se ještě v historii ufologie nestalo. Před 3000 lety předpověděl majský kalendář zatmění slunce. Také předpověděl novou éru osvícení, která měla začít ten den. Éra šestého slunce. Legenda o šestém slunci, které se má objevit v den zatmění, mluví o otevření znalosti. A šesté slunce indikuje moment příchodu. K majskému proroctví se nějak vztahuje také UFO. A zatím je 110 nahrávek, které byly prohlášeny za pravé. Je to k nevíře, ale ve městě, kde žije 20 milionů lidí, můžete vidět UFO skoro každé odpoledne. Jaime Hussan, jeden z nejrespektovanějších novinářů mexické televize, pochyboval o zprávách o UFO. Až doteď. Během posledního roku viděli UFO tisíce, možná i statisíce lidí. Jako investigativní novinář se domnívám, že je důležité, že se nikdy nepochybovalo o důkazech, ale o věrohodnosti svědků. A i když už lidé viděli tisíce jevů, o kterých věří, že jsou mimozemské, ještě nenastala panika. Když se objevilo to UFO, tak lidé nebyli nervózní, ani se z toho nebáli. Lidem se to dokonce líbilo a myslí si, že to může zemi něco přinést. Takhle to vypadá. Jednu z nejpřesvědčivějších fotografií přinesl policejní velitel. Pozoroval letadlo podezřelé spašování drog a udělal pár fotek jako důkaz. Ale dostal víc, než čekal. Zavolali jsme si toho fotografa a požádali ho, aby tu fotku zvětšil. A tohle z toho vyšlo. Nevím, co je pravda, ale nemám také nejmenší tušení, co na té fotce je. Katolický kněz také natočil něco neobvyklého. Točil jsem borovici proti světlu. A pak jsem uviděl to světlo, jak se objevilo nad horou. Nebylo to obyčejné světlo, bylo modré a bylo intenzivní. Debaty o UFO jsou v mexické televizi běžné. Nikdo neví, co to je. Návštěvníci z jiné planety? To je nesmysl. Ale nelétá to jako nic na Zemi. Kdo by udělal něco takového? Jedno vysvětlení existuje. Že jsou to vojenská letadla, ale moderní analýza to vyvrací. Ukazují nám technologii pohonu, která je vyspělejší než cokoliv, co znám. Většina vědců se na to dívá jako, že tyto jevy neporušují zákony fyziky. Jen to zatím nedovedeme vysvětlit. Taková je situace. Dále uvidíte. Neznámá entita pronásleduje kosmickou loď. Vyfotografovali jsme to a ukázalo se, že to bylo 23, 28 metrů od nás. A astronaut tvrdí, že viděl něco venku. Viděl jsem hada. 2 nebo 2,5 metru dlouhého.
byl jako gumový a vlnil se. Svědkové v Jižní Koreji a Mexiku tvrdí, že viděli shluk UFO. Člověk dojde k přirozenému závěru, že pochází z jiných světů. Incident na škole Ruwa. Ukážeme vám, co se stalo 62 dětem. Byla jsem vyděšená, protože jsem nikdy nic takového neviděla. Zažili silné setkání s těmito bytostmi. A uzavřeme to zprávou o UFO. To vše přijde za chvíli. Nevysvětlitelné záhady. Cíl Země. Jedno z nejpřesvědčivějších setkání se odehrálo ve vesmíru. Ruský vesmírný program jich zažil několik. Myslím, že nejsme ve vesmíru sami. Myslím, že něco mimozemského už Zemi navštívilo. Sojuz 30 vyrazil na misi k vesmírné stanici Salut 6, ale během 8-hodinového letu je něco pronásledovalo. Pronásledovalo nás to půlku naší dráhy. Viděli jsme to jen na osvětlené straně. Když jsme vstoupili do odvrácené strany, zmizelo to. Ten předmět byl velmi blízko nás. Vyfotografovali jsme to a ukázalo se, že to bylo 23 až 28 metrů od nás. Afanasjev informoval kontrolní středisko. Domníval se, že to bude zveřejněno, než se vrátí, ale jeho nadřízení mu řekli, aby o tom mlčel a zničili všechny důkazy o tomto incidentu. Přepisy, fotky a také film. Nemohl mluvit o tom, co viděl, až do rozpadu Ruska. Stále je to UFO, protože se nám ten objekt nepodařilo klasifikovat. Američtí astronauté také viděli neidentifikovatelné předměty ve vesmíru. Let vesmírem vám rozšíří vnímání až do bodu, kdy jste otevření novým možnostem. Veterán 5 vesmírných cest, Story Musgrave, viděl něco zvláštního. Na 2 misích, a stále jsem nedostal odpověď, jsem viděl hada. 2 nebo 2,5 metru dlouhého hada. Byl jako gumový a vlnil se. Sledoval nás docela dost dlouho. Čím déle létáte ve vesmíru, tím větší množství neuvěřitelných věcí vidíte. A to vás ujišťuje o tom, že existují další živé bytosti. Některé jsou primitivní, některé jsou jenom bílkoviny nebo aminokyseliny, a další třeba je něco jiného, třeba buňky. A jiné jsou vzdálené civilizace, které tady jsou miliony let a dělají neuvěřitelné věci. To vše vám odkrývá ten nekonečný prostor vesmíru. Ale někteří vědci NASA si nemyslí, že tohle dokazuje existenci mimozemského života. Hodně z věcí, které vidíme na fotkách z vesmíru, už tady v řídícím centru známe a jsme na ně zvyklí, jsou to normální věci, které obklopují loď. Odpadají kusy, objevuje se voda, kusy ledu. Jsou to malé kusy, které jsou 3 až 6 metrů od fotoaparátu. Ale i když Musgrave viděl to, co viděl, nevěří, že jde o krycí příběh. Jižní Korea. Jeden z nejzvláštnějších jevů vůbec. Začíná to jako jeden objekt a vytvoří se jich víc. Každá koule se zdála mít 30 metrů v průměru, byla ve výšce 3 kilometrů a pohybovala se rychlostí 1100 až 1400 kilometrů za hodinu. Ufologové tomu říkají zhluk UFO nebo perlový náhrdelník. Nemyslíme si, že je to meteorologický balón a také si nemyslíme, že je to nějaký vojenský předmět. To určitě tak nevypadá. Důkladná analýza videa přinesla překvapivé výsledky. Je tam 7 hlavních objektů. 12 vedlejších a zhluk objektů, který vypadá jako mrak. Jsou jich tam desítky. Je to nezvyklé a vzhledem k vysoké rychlosti si myslíme, že to není nic normálního, nebo něco normálního.
Je to pravděpodobnost, že ten původní objekt se skládá ze zhluku menších, které až do jejich oddělení byly spojeny. Froning je expert na pohonné technologie. Je to, jak se to zdá, každý z těchto předmětů má vlastní energii, pohon, vedení a také kontrolu. Každý předmět má to své. Ani jeden z těchto objektů neodpovídá žádné známé technologii. Myslím, že to celé funguje na principu, který jsme zatím nevyvinuli. Je to pohon emitovaný polem. A protože se neví o tom, že by se takovéto objekty vyvíjely kdekoliv na Zemi, je tedy logickým závěrem, že jsou z jiného světa. To, co ty objekty dělají, je stejně záhadné jako to, co vlastně jsou. Jsou tyto koule hranicemi nějakého prostoru, se kterým nějak zacházejí? Může to být a nemusí příklad jiného druhu, třeba transportu? Nebo něčeho jiného. Zhluk UFO byl už pozorován předtím. V říjnu 1992 jsme viděli první zhluk UFO, který vypadal dosti podobně jako právě tohle. A během pozorování v Mexico City. Objevily se během velkých zemětřesení. V mnoha případech lidé věří, že jsou to poslové osudy. Někteří experti se domnívají, že jejich zpráva je naléhavá. Pokud je Země navštěvována bytostmi z jiných míst, z jiných světů, snaží se urychlit ten proces. Něco se tady rozhodně děje. Dále uvidíte, zažili děti v Africe největší UFO úkaz v dějinách. Měli takovéhle oči a jen se na nás dívali. Nikdy nic neřekl, jen ty oči a obličej, vypadalo to hrozně. A vše uzavřeme naší zprávou o UFO tady, v nevysvětlitelných záhadách. Nevysvětlitelné záhady. Cíl Země. V Africe se stalo něco velkého. Bylo to velké setkání mezi dětmi a mimozemšťany. Jedné noci viděli tisíce lidí padat meteory a o dva dny později údajně něco přistálo u Ruvy v Zimbabwe. Tento objekt přistál se třemi nebo čtyřmi dalšími. Pak se otevřely dveře a vystoupil z nich muž v černém oblečení. Na základní škole přišlo 62 dětí do kontaktu s něčím, čemu se říká mimozemšťan. Byli hubení a měli černé šaty, ale oči měli děsivé. Je tu mnoho dětí se stejným příběhem. Proč by 62 dětí lhalo? Harvardský profesor John Mack vyslechl svědky. Bylo to stříbrné a kruh okolo byl červený. Aha, byl červený, dobře. A vycházelo z toho nějaké světlo? Tady okolo to svítilo. A kolik těch zvláštních bytostí jsi viděl? Pověz mi to. Já viděla jen jednoho tady. Měl takovéhle oči a jen se na nás tak divně díval. Jako by byli překvapeni. Měla jsem strach. Já taky. Měla jsi strach? A co bylo na tom tak děsivého? Měla jsem strach, protože jsem nikdy nic takového neviděla. Setkali se s těmito bytostmi a nechali je v tom, že to je to, co si myslí, že to je. Zdá se, že to nemá jiné psychologické vysvětlení. Prostě tak to je. Mack si myslí, že děti neprodělali masovou iluzi. Dokonce věří, že mimozemšťané nesli zlověstnou zprávu. Proč si myslíš, že navštívili Zemi? Myslím si, že je to o tom, co se má stát. O tom, co se má stát?
Říkala jsem si, že je konec světa a že nám to přišli říct. Chtějí, aby lidé věděli, že této planetě ubližují a že nemáme tolik modernizovat. A jak s tebou komunikovali? Ani nevím, jen mě to napadlo. Znečištění? Nikdy nic neřekl, jen ty oči a obličej. Vypadalo to hrozně. A ten pohled měl v sobě tu informaci, co jsi mi řekl? Ano. V Africe je setkání s mimozemšťany v médiích omezené. Lidé v Africe nemají televizi, možná mají rádio, ale tam se tím nezabývají. Nikdy to neviděli, takže odkud by to vzali, že by masová telepatie? To není pravděpodobné. Děti stále věří tomu, co viděli a cítili. Kdyby někdo řekl, že máš jenom bujnou fantazii a že jsi to vymyslela, co bys na to řekla? Že jsem nebyla ovlivněna kamarády, viděla jsem to, co jsem viděla. A teď zpráva o UFO. Kontaktovali mimozemšťané Zemi? Svědci nahlásili zvláštní jevy po celém světě. Je možné, že je to loď z jiné planety. Ohromný výbuch na Sibiři. Ten výbuch byl tak silný, že shodil všechny muže a koně na zem, a to v okruhu 25 kilometrů. Bylo to klasifikováno jako meteorit, ale někteří vědci se domnívají, že to bylo pádem mimozemské lodi. Zmutovalo to tam. Všechny předměty v epicentru byly vystaveny malé radiaci. V Montrealu byli lidé šokováni, když uviděli zvláštní jev. Vyšla jsem ven a uviděla světla. Byla jsem vyděšená, protože jsem nevěděla, co to je. Bylo to něco výjimečného. Měl jsem pocit, že to není odsud, že to je jiné. Všichni viděli totéž, to znamená, že to není halucinace. A v Rusku viděli zvláštní objekty na vojenské základně poblíž Vladivostoku. Je to místo, kde je možné vidět UFO a jiné podobné věci docela často. Svědci tvrdí, že viděli něco havarovat na kopci u Koty 611. Ta koule byla červená, letěla rovně a pak se najednou zřítila. Viděl jsem letět ohnivý balón a pak spadl na tento pahorek. Vědci učinili překvapivé objevy, když testovali lidi u Koty 611. Změřili jsme krevní tlak a vzali vzorky krve. Byl pozměněn počet červených krvinek, také vzrostl počet jiných prvků v krvi. A také nabídneme zvláštní událost v Mexico City, kde tisíce lidí tvrdí, že viděli zvláštní plavidlo na obloze. Je to k nevíře, ale ve městě, kde žije 20 milionů lidí, můžete vidět UFO skoro každé odpoledne. A toto viděl také kněz. Točil jsem borovici proti světlu a pak jsem uviděl to světlo, jak se objevilo nad horou. Jsou to jakoby tvary diamantu a mají červenou barvu. Zajdou za horu a pak zmizí. A přesvědčivé svědectví o setkání s UFO máme také od těch, kteří cestovali do vesmíru. Sledovalo nás to půlku naší dráhy. Bylo to kovové, asi 40 metrů dlouhé. Na dvou misích jsem viděl hada. 2 nebo 2,5 metru dlouhé. Svědci na druhé straně země tvrdí, že viděli vzácný shluk UFO. Každá koule se zdála mít 30 metrů v průměru, byla ve výšce 3 kilometrů a pohybovala se rychlostí 1100 až 1400 kilometrů. Ten původní objekt se skládal ze shluku menších objektů. Přišli sem, řekněme, z dalekého světa. Africké děti, které tvrdí, že se setkali s mimozemšťany. Proč by 62 dětí lhalo? Měli takovéhle oči a dívali se na nás. A možná, že nám přinesli varování. Říkala jsem si, že je asi konec světa.
Nedávno se zvýšil počet zpráv o UFO ve Wisconsinu. V Oshkoshi viděli během zatmění měsíce dva astronomové rudé objekty, jak letí oblohou, a u jezera Enville viděl svědek dvě světla, která spadla na zem jen pár centimetrů od jeho chaty. A ve Wyovice tvrdí anonym, že fotil, když si jeho syn hrál venku, chlapec pak ukázal na oblohu, na zvláštní objekt. Nejprve si svědek myslel, že je to balon, ale nakonec si uvědomil, že to má diskovitý tvar. Tvar, který mění barvy. Disk se chvíli vznášel, potom odletěl. Jeho syn chtěl vědět, co to bylo, ale jediné, co mu dokázal říct, bylo, že to je nebo může být UFO. Země. Je to cíl mimozemských návštěvníků nebo zastávka na dlouhé cestě? Lidé tvrdí, že viděli důkazy přímo před svýma očima. Ale konečné odpovědi na tyto otázky musí teď zůstat nevysvětlitelnými záhadami. Viděla jsem to, co jsem viděla. Vyrobila Zone Reality 2009.